Takže čau lidi, tady Mor a vítám vás u dalšího videa. Teďka to jenom stopnu, počkejte chvíli, mám mě. No, takže jsem zpět a můžeme začít natáčet. Pro vás jsem si připravil teďka takovou celkem novou hru. Kdyby se vám zalíbila, tak to můžete najít na Google Play a dávám do popisku tady tu hru a i jejich kámošů kanály. Dávám tam rozhodně na popisku i kanál. Jako... Nebych to řekl. Prostě jsem jeho fanoušek. Dávám to do popisku. A určitě to poznáte. Tak schválně. Bude se nové skladu. Tak já to stříhnu, protože tady to bude hodně nudný. No, takže už letím letadlem. A já to nebudu jako tak vokecávat, protože vás to určitě nudí. Přiznávám. No a asi na streamu, až bude, to bude asi mnohem lepší, dám vám tam hudbu a prostě všechny věci. Takže mi Matýno napiš do popisu, co mi tam chybí a já to opravím, ok? Doufám, že mi napíš. Vlastně to někdo vyžeral do skopu. Teď to mám na rovinu. Já říkám na rovinu, střím hlavu. To je šmejt. Co za to auto? Šmejt. Ten... Ty vole, on co za to auto? Hej, ty... Moje oblíbená grupa. Ty vole, my jsme tady čtyři a nemáme ani jedno auto. Ty, aha, jo. No, tady by ještě mělo být někdy jedno auto, ale to mě radši nebudu hledat. A jestli přijde na stream Matýno, tak dám možná i webku. Možná. Taký šítky jsem možný. Já omlouvám se za to, že furt říkám to kámen. Prostě už to mám nagorozený. Takovej divnej člověk. Divnou povedu. Ty vole. Ty helmu mám jak šiltovku. Kdyby nebyl ten update, tak já bych se na hlavu mohl vžít. Ty vole, si děláš prdel. Já takhle na začátku najdu úplně tu nejlepší zbraň. Kámo, tak to mě nedaj ani za hovno. Ani za hovno. No jako vole, když ke mně přiběhne s UMPčkem nebo se skarem na blízko, tak asi mě daj, ale jinak ne, ty vole. Au, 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 au. Špína. Někde ten kokos. Lalo, on jde mi jde. Jde do prdela. O, UMPčko, ej! UMPčko, to bude nejzbraň. Peňu levo. A Martine, jestli si koukneš na to video, tak prosím, stáni si tady tu hru a přidáme se spolu do Squad, teda do Dua, spolu půjdem. Pak prosím, prosil bych, plus. Stoj. Hej, já vůbec nemám náboje. Do prdele.
Nevím, ale ty ženy náboje vyžrali. No, káno, tak běžíme do prdele. Doufám, že se pro mě staví. Jako si cípnu bariéru. Ježíš, ty vole. Nebudu mě střílit po těch šlem. Taky mužku. To si děláš prdel! Hej, já na tohle nemám. To jsem takový levý hovado. Tak to ne. No tak to si ze mě děláš. Ok, lidi, jak ty zase střihnu, právě to zase bude nuda. A už nechci AVM-ko, voláme vlastně. No, už opět letím letadlem. Letá se doba. Jedna rada do téhle hry. Vždycky skákejte po týmu. Jinak cípnete hnedka. Teda hned, skáčem do toho, je to městečka. Akorát, že tým si jakože řekl, asi tak čus. Tak čus more, sedeme na tebe. Oni chcípnou. Ty blbečci, jestli letí za mnou, chcípnou. Je tady úplně. Jako nejlepší loot je u těch tamhle těch budov. Tam vždycky nejdou úplně OP věci, ale tam vždycky letí hodně lidí. Jako jsem taky, ale tam kamo tam jich je jak nasetlo. Tam jsem jednou letěl. Tam bylo asi 10 lidí. Já jsem přísah, tam bylo 10 lidí a už po sebe stříleli. Už tam měli skary a takovýhle. Já tam prvě přistál. Jsem vůbec nepochopil. Ach, konečně puška. Normální zbraň. No teda přál bych radši ten pár, ale tady ta puška jaký není zahození. To bude říkat penál. To bude říkat penál. Proč mu chci říkat penál? Když mi vysvětlíte. To je špína, jsem zalezla. Čekaj, já se střílem. Smrt. Najdle pecem. Svině zrovna. Už nedoženu. Najdlu. Zvedni mě. Pojďte mě. Ne! To si děláš! Hej, tak to ne! To je hrozný pako! Ty vole! To je fakt vůl! Hele, vezměte si auto a jděte do prdele, fakt! Co říkám, vole? Hej, on bude do prdele. Nějaká tak půjde vyloutit. Vole, fakt dost, no. Serujím na tohle. Píči vyjebaný. Jdu hrát nějakou hru, vole, mě to nebaví. Tam se hraje jednu hru ve vodku. Budeme to takhle střídat, protože tady pa... Brakovina tým, ty vole.
jako neříkám, že jsem dobrý, ale ty vole, aby oni tam lutili baráky, pro kterýma jsem prošel asi 3x, děláš si prdel, ještě chodí celou dobu za mnou. Debilové, fakt nechápu. Já to teďka risknu po téhle hře ve vodku, tak to risknu a poletím tam, kde jsou ty hangáry a takovýhle. Tam jsou vždycky auta a takovýhle dobrý zbraně. Jako auto není zbraň, ale prostě jsou tam dobrý zbraně. Takže... Prdele, ta posa vrže jak debil. Kolik dostanu. Ty vole, já se prodělám.
Hej, cože? Já jsem skoro 2500 zkušeností. Jsem bez prémie, takže já mám 1500 zkušeností. Nechápu. Jo, takže mi to bylo hodně. Přijďte, jenom se teďka něco vyřeším. No, takže jsem jdu zpátky. A my ještě pořád hrajeme. Tak hraje jeden. Dva. Hraju dva a schválně s to vyhrou. Vlastně na to je tak fungu. Kdyby to fakt nevěděla. Teď vás nechám všechno pokrat. A nebo ne. Tak to teda střenu. Počkejte chvíličku, já se k vám hnedka vrátím.
Ne, lidi, no tak to jsme v hajzlu. Ty vole, proč tam jezdil, to je pako. Já se tím zabijem. Takže se ještě nahráme. Zahráme se ještě jednu bitvu v World of Tanks. A tím můžeme tady to večer video.